Jsem velmi nadšený z dnešního tématu, protože jsem přesvědčen, že pokud se nám podaří uchopit tuto konkrétní myšlenku, tento konkrétní úhel pohledu na Boží charakter, a to myslím bez přehánění, pokud to dokážeme pochopit, vy i já, už nikdy nebudeme stejní. Nebudeme schopni vidět Boha stejně, vidět sebe stejně, ani nikoho jiného na světě. Pokud dokážeme obsáhnout tento rozměr Boží osobnosti a charakteru, ach, všechno se zlepší ve všech našich vztazích. A tak se právě teď ve svém srdci modlím. Pane, prosím, dej mi jasnost. Pomoz mi to prostě říct tak, abych tady nikomu nevytvořil žádnou překážku. A prosím vás jako služebník Evangelia, jako váš přítel v Kristu, prosím vás, abyste se právě teď naladili. Jen se posaďte trochu rovněji, dýchejte trochu hlouběji, okysličte svůj čelní lalok, prostě se nalaďte. Všechno statické, jen si správně nastavte svůj mozek a právě teď se mnou zpracovávejte. Otče, prosím, buď v naší přítomnosti ve jménu Ježíše. Amen. Jednou jsem se setkal s opravdu velkým zjevením Boží lásky ve velmi malém balení. Jmenovala se Megan. Řekl jsem jí Megan a ona mě opravila, je to Megan. Řekla, ne Megan. Řekl jsem, dobře Megan, rád tě poznávám. A ona byla na mém setkání. Bylo to dlouhé, kázal jsem, ani jsem to nechtěl dělat tak dlouhé. A ona tam byla po mé levici, jednu nebo dvě řady vzadu. Vybírala si první řadu a další vzadu, střídavě každý večer, prostě tam byla. Nebylo jí víc než 6 let a byla naprosto soustředěná a naladěná. Její maminka za mnou během série setkání přišla a řekla, mluvila jsem s ní, řekla jsem jí, že existují setkání pro děti a ona řekla, Megan, můžeš chodit na dětská setkání, ta jsou určena pro tebe, tohle jsou setkání pro dospělé. A Megan se podívala na maminku a řekla, ale mami, mně se ten muž líbí. A tak řekla, já ji prostě nechám přijít, nevím, jestli něco z toho pochopí, ale bude tam na vašich setkáních. Já jsem řekl, to je v pořádku. A tak jsem s tou holčičkou začal navazovat oční kontakt a začal jsem si všímat, že sleduje. Chápala předložené koncepty. Někdy jsem se na ní podíval a ona se na mě usmála a přikývla. Pochopila jsem to, řekla mi. Pak všechna setkání skončila a z dálky se blížila krásná malá Megan. Byl to takový sbor. Velká ulička uprostřed, všichni lidé se vyklidili a já jsem si sbíral své věci, počítač, Bibli a všechny věci na kázání a dával je do tašky a viděl jsem ji přicházet. A v dálce jsem si všiml, že jí v jedné ruce visí kus papíru a za ní stojí její maminka a navádí ji. A já si pomyslel, to bude skvělé. Přišla ke mně, podívala se mi do tváře a zvedla prázdnou ruku z gesty, která jen zdůrazňovala. Řekla, pane Taj. Pane Taj, řekla. Řekla, miluji tě. Láska se slabikami. Miluji tě, řekla. A já jen dávám pozor. Miluji tě. A pak měla slovní krizi. Zapomněla další slovo. Miluji tě celou svou... celým svým... bříškem. A třela si bříško. Miluji tě celým svým břichem. A maminka jí zezadu zašeptala. Řekla, Megan... to je tvé srdce. Řekla, pane Taj, to bude celé mé srdce, kterým vás miluji. Řekl jsem, Megan, já tě taky miluju. A ona řekla, něco jsem pro tebe udělala. A já na to, co to je?
A Megan mi dala do ruky kus papíru a bylo to to nejkrásnější umělecké dílo, jaké jsem kdy viděl. Byl jsem v Louvru, upřímně řečeno, byla to nuda, ale každopádně jsem tam byl, procházel jsem těmi uličkami plnými umění. A tady jsem držel v ruce tak dobré umělecké dílo, jak jen může být. A díval jsem se na něj a začal ho zkoumat. A Megan se na mě podívala svýma velkýma krásnýma očima a s úsměvem a řekla, viděl jsi to? Řekl jsem, ano, Megan, vidím to. Ne, opravdu to vidíš? Řekl jsem, myslím, že to vidím, jo? Řekla, co vidíš? A bylo to jasné. V pozadí byla voda, byla tam krásná obloha, bylo tam slunce a ptáci, ale pak tam byli dva lidé, kteří šli podél cesty, kolem vody, kolem pobřeží. Řekla, vidíš to, pane Taj? Ona řekla, to jste vy a já. A já na to, páni, takhle vlastně vypadám. To jsem já. Jo, vlastně to vidím. A ona řekla, podívej. Držíme se za ruce. Málem jsem začal tleskat. Bylo to úžasné. Držíme se za ruce. A ona řekla, víš proč? A já na to, proč, Megan? A ona řekla, protože se máme rádi. A já na to, páni, jo, to máme. Opravdu se máme rádi, Megan. A byl jsem si jistý, že jsem se v tu chvíli setkal s tím, jak skutečně vypadá Boží srdce a z čeho se skládá budoucnost věčnosti. Věděl jsem to. Věděl jsem, že v tom okamžiku prožívám, že se setkávám s nádhernou nevinností, z níž se skládá vše, co je věčné. Věděl jsem to. A když jsem začal přemýšlet o svém setkání s touto malou holčičkou, teologie se prostě začala nořit hluboko do mého nitra. A opět, byli jste tu se mnou, takže víte, že pro mě a doufám, že i pro vás teologie, to slovo, které zní spíše odborně, znamená prostě obraz Boha. Takže moje teologie, můj obraz Boha, nabýval ve světle zjevení Megan hloubky a barev. Ellen Whiteová v knize Cesta ke Kristu zachytila myšlenku, kterou bychom dnes večer měli co nejlépe přiblížit. Všimněte si tohoto jazyka, prostě si to zapamatujte. Vztahy mezi Bohem a každou duší jsou tak zřetelné a plné, jako by na zemi nebyla jiná duše, která by sdílela jeho péči, jako by nebyla jiná duše, za kterou by dal svého milovaného syna. Všichni známe Jan 3:16, že? Nebo tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Ale chci, abyste si v tomto velmi známém textu něčeho všimli. Je tu svět a pak je tu kdokoliv. Je životně, je velmi důležité, abychom nedovolili, aby velká myšlenka Boží lásky ke všem oslabila intimní myšlenku Boží lásky ke každému. Bůh neposlal svého syna, Bůh nevylil svou štědrou lásku na bezejmenné masy. Pro Boha má každý jednotlivec své jméno, svou historii a souhrn všech svých zkušeností. Vztah mezi Bohem a každým jednotlivcem je stejně plný a zřetelný. Přemýšlejte o tom. Jakoby ve vesmíru neexistoval žádný jiný člověk, kterého by bylo možné milovat. Svým způsobem jako lidské bytosti to zažíváme na úrovni mikrokosmu.
Jako lidské bytosti víme, jaké je to být s někým sám v davu lidí. Moje žena se mnou často cestuje a budeme mít setkání a ona bude v davu. Nevím, kde je kdo z vás všech, ale vím, kde je ona. A ona si se mnou někdy hraje a mrkne na mě přes dav a já řeknu, nech toho. A pak si získá mou pozornost a očima mi sdělí, jak to umí jen ona. Nekaž moc dlouho. Takže když jste do někoho zamilovaní a došlo k intimitě, mohou být kolem vás stovky lidí a přesto je tu jakási jedinečná vlnová délka. Dochází ke spojení. Vím, že je přítomná. Ona ví, že jsem přítomen. Pro Boha to není omezeno na jediného člověka. U Boha tato zkušenost nabývá nekonečné škály intimity v množném čísle. Přemýšlejte o tom chvíli takto. Jen si tuto ilustraci zabalte do hlavy, abychom při pochopení naší vlastní lidské zkušenosti mohli začít chápat, jak Bůh zpracovává vztahy. Dobře? Proč si to prostě nepředstavíte? Zpočátku to bude těžké, ale představte si, že jste ženatí. A máte 10 dětí. 10. První otázka by samozřejmě zněla, proč jste si to udělali. Ale jakmile překonáte šok z toho všeho, usadíte se na dlouhou dobu a řeknete si, mám 10 dětí. Začne se projevovat určitá praktická realita, že? A otázka, kterou chci v tomto scénáři položit, zní takto. Pokud máte 10 dětí a jste pouhý člověk se svými omezenými schopnostmi a dysfunkcemi, ale máte 10 dětí, mám tu otázku. Milujete každé z těch 10 dětí 100% láskou? Nebo je vaše láska dělitelnou skutečností, kterou je třeba mezi ně rozdělit? 10% pro tebe, 10% pro tebe, 10% pro tebe. Jinými slovy, je láska dělitelnou skutečností, nebo je exponenciální skutečností? Co si o to myslíte vy? Dovolte mi položit otázku tímto způsobem, protože někteří z vás se na mě dívají, jako o čem to mluví. Je možné milovat současně více než jednu osobu celým svým srdcem? Megan řekla, Ty, miluje tě celým svým srdcem. Ale měla maminku, tatínka a sourozence. Také je milovala celým svým srdcem? Samozřejmě, že ano. Máš 10 dětí, všechny je miluješ celým svým srdcem. O tom není pochyb. Pokud o jedno z nich přijdete, a omlouvám se, pokud je to pro někoho z vás bolestné, ale řiďte se ilustrací. Když ztratíte jedno z těch 10, že? Je to jednoduchá záležitost? Stačí mít další, abyste nahradili to, které jste ztratili? Co si o tom myslíte? Ne, může jiné nahradit to, které jste ztratili? Teď budete další milovat z celého srdce. Ale může další nahradit to, které jste ztratili? Ano nebo ne? Ne. Může 10 dalších nahradit to, které jste ztratili? Může i 1 000 000 dětí nahradit ztrátu jednoho? A proč ne? Protože víme, že každý jedinec je odlišný, jedinečný jedinec, který se nepodobá žádnému jinému, který kdy existoval. Ve skutečnosti je lidská osobnost a identita tak naprosto odlišná a podivohodná, že ani všemohoucí Bůh se svou všemohoucností by nedokázal vytvořit dalšího vás. Jste totiž kolektivním celkem všech svých životních zkušeností. Všechna trápení a smutky, radosti a vzrušení, vše, čím jste kdy prošli, se v tuto chvíli spojilo a vytvořilo z vás výraznou osobnost, kterou jste.
Jako lidské bytosti jsme koneční. Takže 10 dětí je asi tak daleko, kam až můžete s ilustrací zajít, řekl bych. Začíná se to hroutit kvůli naší konečnosti, že? Pokud máte 26 dětí, začnete si prostě přiřazovat čísla a soubory jmen, dáte špagety do krmítka pro dobytek na dvoře a řeknete si, jděte na to a zamknete se v koupelně. To proto, že my jako lidské bytosti jsme ve svých možnostech koneční. Ale to, co je pro nás možné, totiž exponenciální láska k více než jednomu jedinci, je boží realita v samém zenitu toho, co je láska. Protože Bůh je vybaven, a to není to nejlepší slovo, které bychom pro Boha mohli použít, ale Bůh je vybaven tím, čemu říkáme všeschopnost. Bůh je všudy přítomný. Je všude a stále současně. Není přítomen ve všem, není to panteistická myšlenka, je přítomen všemu. Je to přilehlá myšlenka. Bůh je přítomen všemu a všem současně a neustále. Bůh je vševědoucí. Bůh prostě ví všechno. Boha nikdy nic nenapadne. Bůh nikdy nemá aha moment. Bůh si nikdy neřekne, páni, to by mě někdy předtím nenapadlo. To se Bohu nikdy nestane. On ví všechno a pořád, každou nanosekundu každého dne. Bůh je vševědoucí. Ale boží vševědoucnost není obecná, on prostě neví všechno. Není to představa o datech. Samozřejmě zná všechna data, ale nezná pouze všechna data. Zná všechny osoby a všechno, co kdy zažili. A pak je Bůh všemohoucí. Ta myšlenka potence Bůh je všemohoucí. To znamená, že boží energie nikdy neubývá. Bůh nikdy neprožívá něco jako emocionální vyčerpání, protože nás je 7,2 miliardy. Zatímco já nezvládnu ani víc než asi hrstku intimních vztahů a nejsem skutečně přítomen všem, Bůh zvládne všechny vztahy, které na něj lze vrhnout, aniž by se jakkoliv snížila jeho energie, ostrost a přítomnost. Abych se k této myšlence dostal, bylo pro mě velmi užitečné si ji zpracovat na papíře. Chci se s vámi tady podělit o ilustraci. Na ilustraci. Dobře, pojďme sem na ilustraci. Dobře, tohle jste vy. Nestyďte se za tvar své hlavy. Každý má nějaké problémy. Dobře? Tohle jste vy. Tohle jsem já na ilustraci. Dobře? A já vám chci navrhnout toto. Dobře? Sledujte tohle. Že každý z nás, každý člověk, který tu dnes večer sedí, každý z nás má několik důvěrných vztahů, kterým budeme říkat vnitřní kruh. Dobře? Pro mě by to byla moje žena Sue a můj syn Jason a pak je tu moje dcera Leah a pak moje dcera Amber. Moje dcera si vzala nějakého muže, nemůžu si vzpomenout na jeho jméno a pak vlastně vím, jak se jmenuje, ale stejně. Takže tohle je mých pár intimních vztahů a pak Amber a Jerome, ti se dali na rozmnožování a máme dvě vnoučata. A to jsou Mason a Austin, dobře? To je můj nejbližší okruh. Ty máš taky svůj okruh. A já vám chci naznačit, že my jako lidské bytosti, každý z nás bez výjimky, máme vnitřní okruh intimních vztahů, do kterých jsme stále zapojeni. Jste v této ilustraci zatím se mnou? Dobře. Takže teď vám naznačím, že každý vztah, sledujte to pozorně, každý vztah má něco, co budeme nazývat faktorem blízkosti, který dává kvocient citlivosti. Řekněme to nahlas, abychom věděli, o čem mluvíme. Existuje něco, čemu budeme říkat faktor blízkosti a ten přináší? Co z toho plyne? Dává citlivostní kvocient nebo úroveň. Dobře? A to je na stupnici. Řekněme, že je to na stupnici od 1 do
desíti. 1 až 10. Nyní sledujte toto. Moje dcera Amber mi byla vložena do náruče hned, jakmile vyšla z dělohy. Podíval jsem se jí do očí, krásných modrých očí s tmavě šedým kruhem kolem vnější strany. Podívala se na mě, já na ní, a od té doby jsme byli spojeni. Investoval jsem do ní na té nejhlubší možné úrovni. Ona je investovaná do mě. Jednou z velkých radostí mého života je, že vyrostla a pořád mě má ráda. To je jedna z největších radostí života. To je Amber. S Amber jsem její táta. Jsem její táta. S Amber mám faktor blízkosti 10. Maximální blízkost, intimitu, která nutně přináší stupeň citlivosti 10. Maximální citlivost. To, co ona cítí, má vliv na mě. Kdyby mě někdo teď vyrušil a řekl, hej Taj, právě nám někdo volal, tvá dcera Amber je ve vážné situaci, potřebuje tvoji pomoc. Byl bych velmi, velmi nedbalý, kdybych pokračoval. Rozloučil bych se, už bych z tohoto pódia telefonoval a křičel na Rudliho, aby mi objednal taxíka. Prosím, pomoz mi, Rudli. Musím se dostat tam, kde je. To je moje holčička, to je Amber. Ale moje dcera Amber má kamarádku jménem Melissa. Mám rád Melissu. Melissa je skvělá holka. Neznám ji tak dobře jako Amber. Sledujete mě? Takže ona je další krok mimo. Není v mém vnitřním kruhu, ale hádejte co, Melissa má svůj okruh. Má mámu a tátu a sourozence a tak dále. Protože je Melissa tak úzce spojená s mou dcerou Amber, moje sympatie se do jisté míry přenášejí přes vztah, který mám s Amber, i na Melissu. A tak u ní mám, řekněme, citlivost nebo blízkost faktor 8, který dává úroveň citlivosti 8. Kdyby mi někdo řekl, hele, právě jsme se dozvěděli, že kamarádka vaší dcery Melissa měla hroznou nehodu, asi bych řekl, nevadilo by vám všem se teď se mnou zastavit a pomodlit se za Melissu? A pak bych bez jakékoliv necitlivosti pokračoval v poselství s vědomím, že má vnitřní okruh důvěrných vztahů, které uspokojí její potřeby na úrovni, na které já nemohu. Rozumíte tomu, co říkám? Dobře, teď sledujte tohle. Moje dcera Amber má kamarádku jménem Melissa, která má, podívejte se, mámu jménem, ani nevím, jak se jmenuje, říkejme jí Judy. A Judy je člověk, o kterém mám povědomí. Vím, že existuje, myslím, že je vdaná, nevím, jestli má ráda jahody na stejné úrovni jako já, ale vím, že Amber ano, protože vím, co všechno má Amber ráda. Můj faktor neznalosti u Judy je menší než u Melissy a podstatně menší než u Amber. Ale sledujte tohle. Moje dcera Amber má kamarádku jménem Melissa, která má mámu jménem Judy, jež má z matčiny strany bratrance ze třetího kolena na severu Irska jménem Bobby McGillicuddy. A kdybyste mi řekli, že Bobby prožívá nějakou životní tragédii, něco bych pocítil na chvíli, a pak bych asi o 5 minut později řekl své ženě něco jako, měli bychom si dnes večer zajít na suši. A už to mám z hlavy. A pak, a v televizi uvidíte malého chlapce. A ve zprávách říkají, že je v Afghánistánu. A na jeho tvářích jsou vidět šmouhy slz. A při poslechu zprávy si uvědomíte, že přišel o mámu i tátu
a najednou je na světě úplně sám. Neznáte jeho jméno. Už ho nikdy neuvidíte. Nemáte ponětí, co prožívá. A já také ne. Ale Bůh ano. Bůh ví. Na obrázku si to teď představte takto. Tohle je Bůh se všemi svými všeschopnostmi. A pro Boha každý vztah. Je tu moje dcera Amber a Melissa a Judy a Bobby McGillicuddy a ten bezejmenný chlapeček v Afghánistánu a... Jinými slovy, pro Boha má každý vztah faktor blízkosti 10. Maximální emocionální blízkost, kdy úroveň citlivosti je 10 v tom, že Bůh cítí všechno, co ten člověk kdy cítil. Bible je plná tohoto konceptu. To jsem si nevymyslel. Podívejte se na toto. V Izajáši 63 a verši 9 je kontext takový, že děti Izraele putovali pouští a celá tato historie je za nimi. A za sebou mají spoustu bolesti a trápení a všelijakého chaosu a šílenství. A spousta lidí, budeme o tom mluvit, spousta lidí říká, ach, ten starozákonní Bůh je krutý a nemilosrdný a zlý a necitlivý. Když čtete příběhy ze Starého zákona, vidíte všechnu tu bolest, utrpení a krutost. A pak Izajáš z ničeho nic zvedne závoj a řekne, hej, podívejte se, co se dělo pro Boha skrze všechno to starozákonní šílenství. A pak se podíváte na to, co se dělo pro Boha. A pak písmo říká, že ve všem jejich trápení byl trápen. Bůh byl. A anděl jeho přítomnosti nemám často ukazovat, ale to je Pán Ježíš Kristus před vtělením, ne stvořený anděl, ale nekonečný Bůh, zjevující se v této podobě. A anděl jeho přítomnosti je zachránil a ve své lásce a soucitu je vykoupil. A sledujte to. A nesl je a nosil je po všechny dny dávno věku. Vidíte, co se tu děje? Je to jazyk nošení břemen na emocionální úrovni. Izajáš tím v podstatě říká, podívejte se zpět na všechnu tu starozákonní bolest, utrpení a šílenství. A kde v tom všem byl Bůh? Přímo ve víru všech těch bolestí. Prožíval to všechno. A jak je to možné? Dokážeme si to vůbec představit? No můžeme, protože jsme si právě uvědomili něco o sobě, že? Víme, že v podstatě lásky je cítit to, co cítí druzí, do té míry, do jaké je milujete. Řečeno jinak, čím více tě miluji, tím více bolesti cítím, když cítíš bolest. A čím více tě miluji, tím více radosti cítím, když jsi šťastný. Smích mé ženy je pro mě nakažlivý. Ani nevím, čemu se směje. A já se nemůžu nesmát, když se směje ona. Řekne nějakou věc, která je dost nevtipná, a ona si myslí, že je vtipná, a plácne se do nohy a řekne, že jsem se rozesmál, protože ví, že to, co řekla, je vtipné jen v její hlavě. Takže, když se směje, je tam spojení. Ale něco vám řeknu. Když se podívám přes místnost a v jejich očích se tvoří slzy, cítím to. Sahá to přes celou místnost
A já chci vědět proč a co se děje a jak to, že a jak, jak můžeme co? Jak to můžeme vydržet, jak to můžeme unést? Můžu si z toho něco vzít? Můžu si z toho něco vzít? Modlil jsem se k Bohu, když jsem ji předtím viděl ve fyzické bolesti. Hej Bože, prosím, můžu si z toho něco vzít? No tak dej mi to na sebe. Neměla by to všechno cítit ona. To je podstata lásky. Víš, že takhle to funguje. A víš to prostě proto, že ti to vysvětluju. Jinými slovy, sedíš tu a říkáš, že ani nepotřebuješ citovat biblické verše. Vím, že to, co říká, je pravda, protože to, jak prožívám vztahy já, je pravda. Jinými slovy, je to intuitivní. Víme, že takhle funguje láska. Když jdete jednou večer po ulici a pak vás nějaký no-name opilý člověk udeří pěstí do prostřed obličeje, budete mít fyzickou bolest, začne vám téct krev z nosu, říkáte si, ach jo, to bolí. A zatímco vaše fyzická bolest pokračuje, vejdete do domu a co když má v tu chvíli osoba, které jste darovali svůj život, v rukou tašky. A ona řekne, už tě nemiluju a odcházím. Co se právě stalo s fyzickou bolestí? Zastínila ji emocionální bolest. Jako lidské bytosti víme, že láska nás kalibruje pro pocit bolesti a pro pocit radosti. My lidé se vzájemně opilujeme. Ať už se v životě vašich blízkých děje cokoliv, má to vliv i na vás. A spousta lidí to nedokáže zpracovat. A proto se ve světě děje spousta sebemrskačství, protože je v něm spousta bolesti. Nechceme to cítit. Ale mohu vás povzbudit, abyste se do toho pustili a cítili. Jedním z účinků vykoupení, spasení je to, že setkání s Boží láskou má za následek rekalibraci naší citlivosti. Jinými slovy, vyčerpanost, zatvrzelost, která pochází ze sebeobranných manévrů, jimiž procházíme, abychom se vyhnuli větší bolesti, ze zdí, které si stavíme, uzavíráme se do sebe, abychom necítili to, co cítit nechceme. A pak, když začneme prožívat a zpracovávat Boží lásku, ta se dostane hluboko do našeho psychoemocionálního ustrojení a my začneme znovu cítit. Začneme chtít cítit. A naše emoce ožijí. Když jsem přišel k Pánu, nechtěl jsem nic cítit, protože jsem cítil příliš mnoho toho, co jsem nechtěl cítit. A jakmile Ježíš začal pronikat do mého myšlení a cítění, začal jsem zpočátku s obávami. Říct, že chci znovu cítit. Chci cítit to, co cítí ona, chci cítit to, co cítí on. Chci se spíše otevřít, než uzavřít. Chci se odhalit a stát se zranitelným, místo abych se stáhl a uzavřel. A takový je Bůh. Bůh je otevřený. Emocionálně je celé Boží srdce otevřené. Ve všech svých trápeních byl zasažen. Židům 4.15 zachycuje stejnou myšlenku trochu jiným jazykem o Bohu v těle. Ježíši říká, že se ho dotýkají pocity našich slabostí. To jednoduše znamená, že Bůh cítí všechno, co cítíme my. Ráno se probudíte, otevřete oči
a začnete se protahovat a Boží oči se vám dívají do tváře. Vidí vás. Otočíte se, pohnete se, protáhnete se, začnete vstávat z postele, posadíte se na okraj postele. Pokud je vám více než 40 let, musíte se teď rozhýbat a začínáte cítit ty bolesti v kolenou a v zádech a říkáte si, aha, možná ta reklama na glukosamin bude fungovat. A jdete do lékárny, koupíte si ho a zjistíte, že nefunguje. A vy vstanete a každá bolest ve vaší biologii je Bohu známa. Když se poprvé za den usmějete, protože se setkáte s něčím krásným nebo vtipným, Boží srdce s tím rezonuje a chce pro vás tuto věc stále. A poprvé, když pocítíte břemeno studu, poprvé za den pocítíte frustraci, poprvé se cítíte zraněni, uraženi nebo znásilněni, Bůh toto znásilnění cítí. Dotýká se pocitu našich slabostí. Žalm 56.8 krásnou básnickou formou říká o Bohu. Ty máš přehled o všech mých bolestech. O všech. Všechny mé slzy si zhromáždil ve své láhvi. Každou z nich si zaznamenal do své knihy. Je to poezie, je to píseň. Nepředstavuj si abecedně seřazené láhve v nebi na mušlích se solným roztokem uvnitř. Poezie je tak mocný prostředek komunikace, protože v těch několika slovech nám bylo právě odhaleno něco úžasného. Každou slzu, kterou prolíješ, Bůh hyperzřetelně vnímá. O tom, proč pláčeš. On to všechno ví. On to všechno cítí. Písmo říká, nebo Ellen Whiteová Touha věků, strana 356, to je pozoruhodný výrok. Ne povzdech. Co je to povzdech? Všichni vzdychají. Víte, co to je? Není to porušení nebo výkřik. Je to sebemenší projev nepohodlí. Dokonce se ani nevzdychá. Není cítit bolest. Duší nepronikne zármutek, ale pulzuje až k Otcovu srdci. Co se děje? Opravdu? Ano. Opravdu. Opravdu. A vy víte, že je to pravda. Protože přesně takhle se dělá život. Máte svůj vnitřní okruh se svými omezenými schopnostmi a víte, že cítíte všechno, co cítí oni. Takže není velký problém pochopit, že Bůh se všemi svými všeobsáhlými kapacitami, se svými nekonečnými emocionálními kapacitami, není problém pochopit, že Páni, Bůh je schopen pojmout nás všechny a zpracovat všechno, co se odehrává ve vašich ve všech našich srdcích současně po celý den. Není to nic složitého. Chápeme to. Dokážeme to pochopit. Víme, co to znamená. Ježíši, ty tato slova znáš, ale dovol, aby nabyla nového významu. V našem dnešním kontextu Ježíš řekl, v té míře, v jaké jste to udělali jednomu z těchto nejmenších, bratři moji, všimněte si, že zde použit jazyk solidarity, spojení. Cokoliv uděláte pro ty nejmenší, moji bratři, mně jste to udělali. A nakolik jste to neudělali nejmenšímu z těchto mých bratří, nakolik jste to neudělali mně, slyšíte, co zde Ježíš říká? Říká doslova, cokoliv uděláte nebo neuděláte komukoli, udělejte komukoli. Je to jako, byste to udělali nebo neudělali pro mě. Tak pevně jsem spojen s každým jednotlivcem. Tohle přece víte. Když někdo vyhrožuje vašemu dítěti, berete to osobně. Říkáte si, v žádném případě. A přejdete do úplně jiného rozpoložení, třeba do rozpoložení nakopání zadku.
Nebo možná přejdete do rozpoložení, kdy si řeknete, nepřibližuj se o další krok. Něco se ve vás probudí. Cokoliv uděláte pro jakoukoliv lidskou bytost nebo proti ní, je to, jako byste to udělali pro Ježíše nebo proti němu. Protože on žije v neustálé solidaritě s každým členem lidského rodu. Wow. To nabývá zcela nového významu, když se začneme dívat na svět kolem sebe. A nevím, jak vás, ale mě to začíná zevnitř motivovat k tomu, abych chtěl znovu cítit. Abych chtěl vidět lidi. Uvědomujete si, jak velký vliv má, když se úmyslně podíváte do očí druhého člověka a řeknete, jsi úžasný, vidím tě a jsem opravdu rád, že jsi v mém životě. V tu chvíli doslova pozvednete kvalitu jejich existence. Tak to jsme jako lidské bytosti propojeni. Je to ohromující, když to pochopíme. Jeremiáš 31.3, to takto Bůh mluví, ano, říká, miloval jsem tě věčnou láskou. Proto jsem tě milující laskavostí přitáhl. Všimněte si, že je to osobní, jde o tebe, o mě, o jednotlivce. Ale to, čeho si zde chceme opravdu všimnout, je, že říká, miloval jsem tě věčnou láskou. Hebrejské slovo zde zní olam a neodkazuje pouze na časovou posloupnost. Není to jen vyjádření množství. Věčné ve smyslu stále a stále a stále a stále. To je poněkud přízemní. Olam je hebrejské slovo, které neznamená pouze množství času. Znamená také kvalitu času. Jinými slovy, ano, miloval jsem tě věčnou kvalitou lásky. Moje láska k tobě vyplňuje veškerý citový prostor v mém nitru. Bůh pro tebe nemá jen místo ve svém srdci. Máš celé jeho srdce. Celé. A tento Bůh je tak absolutně citlivý, že Bible jde tak daleko, že říká, že jeho oči jsou tak čisté, že nemůže ani spatřit nepravost. A přesto říká, že Hospodinovi oči běží v pravdě po celé zemi a vidí všechno dobré i zlé. A vy si říkáte, no proč tady něco neudělá? A já vám říkám, že toho dělá tolik, dělá všechno možné dobro, aniž by překročil tu jedinou hranici, kterou nikdy nepřekročí. Bůh plní tu nejcitlivější a nejkřehčí misi, jakou si lze představit, aby zachránil tebe i mě zevnitř. Zachránit tebe i mě a zároveň zachovat důstojnost a ušlechtilost naší svobody, aby mohl zachovat naši schopnost milovat. On to všechno cítí. Boží láska, jak ji chápu já, je jako kruh. Představte si ji takto. Je to geometrie toho, o čem jsme mluvili. Boží láska je kruh. Jehož střed je všude, a jehož obvod není nikde. Takže kamkoliv položíte prst na mapu, na jakoukoliv zemi, vesnici, město, dům, ložnici, kuchyň, muže, ženu, dítě, kamkoliv položíte prst na mapu, tam jste umístili střed Boží lásky. A když současně pohnete prstem, umístili jste také střed Boží lásky. Jinými slovy, ty jsi středem Boží lásky a současně s tebou i já. A Melissa a Judy a Bobby
a ten bezejmenný chlapeček na televizní obrazovce, kterého už nikdy neuvidíš. My všichni. Myslím, že to, co se v písmu děje, je, že Bůh se k tobě i ke mně blíží s obrazem v ruce. A snaží se nám ho stále vytrvale vkládat do rukou. A prostřednictvím stránek písma a v osobě Ježíše Krista nám říká, vidíš to? Vidíš to? Ano, pane, myslím, že to vidím. Ne, Taj, vidíš to? To jsi ty, to jsem já. Podívej se trochu blíž. Držíme se za ruce. Víš proč? Říká Bůh. Protože se máme rádi. Protože se máme rádi. Chci říct, já tě mám rád, Taj. Máš mě rád taky? Protože jsou tu velké možnosti pro opravdu dobré věci. Díky za váš dnešní čas.